Konnichiwa Minna u takového special videjka, nebo jsem před nedávnem narazil na jednu docela zajímavou, za mě zajímavou, já si myslím, že pro většinu boys určitě přívětivou hru, anebo, ve které si, kterou si oblíbí, anebo najdu si nějakou možná zálibu, i když ten systém toho hraní, toho gameplaye asi nebude pro všechny, ale protože nevím přesné informace, které řeknu a jaké nevím přesně a o co je to za hru a všechno, název té hry, tak se za chvilku dozvíte. A samozřejmě i Girls mezi dívkama si to možná najde nějakou popularitu, ale spíš u kluků. A hádám, že to bude tahle hra hodně populární, hlavně v Japonsku, tam je většina her populární. A co se týče ve zbytku světa, tam trochu pochybuju, bůh ví, jestli se to aj dočká global verze, protože je to japonská hra a ještě ani nevyšla, bych řekl pravdu, nebo to jsem se tady, co se tady podíváme a vidím, tak uvidíme, co z toho vznikne. Tak a já to nemusím prodlužovat, přepneme se na obrazovku a vidíte hru, nebo hru, která se připravuje od vývojářů a vydavatelů Enish Game, kteří už mají na svědomí, tam byla nějaká si hra, ale to byla prostě z nějakého hraného filmu, nějaké postavy tam byly, tak já nevím. A hádám, že tuto společnost ani neznáte. A pak tam byly ještě nějaká aplikace, no a jednu z her, kterou já jsem dokonce od nich natáčel, takovou větší je Gotobu no Hanoyame. Hanoyame, puzzle game, a protože mi ta série líbila, tak jsem se rozhodl natočit. Někdo mi říkal z vás, že dokonce už je i global verze té hry, ale když jsem to hledal, tak jsem to nenašel, takže nevím. Ale je jenom japonská, pokud ještě je jenom japonská, možná už je. A je to puzzle game, že vlastně puzzle game nemusím zmiňovat, v popisku videa vám dám odkaz na to prvotní video z této hry a i někdo vám to vyskočí. A tahle ta hra, tady máte vlevo název, já neumím japonsky, jo. Prostě já to neumím japonštinu, takže já vám to neřeknu, pokud jste zběhli v japonštině, víte už jak se to jmenuje, může to napsat do popisku videa. Já když to dám do Google překladače, tak to je docela creepy název, protože víme, jak funguje Google překladač, že vám to přiloží úplně, že to nedává ani smysl. Takže, jak už jste poznali, spoustou waifu postav z oblíbených sérií, ty voga, nevím, jak to říct. Prostě top waifu postavy z oblíbených vašich sérií, některé možná ani neznáte ty postavy, některé jo, některé jste viděli nějaké obrázky, mýmy, trailery, nebo videa, nebo já nevím. Přestřihy, nejlepší top anime jakékoliv. Takže si myslím, že není ani nutné jak představovat. Hra bude dostupná na App Store a Google Play. Jak říkám, hra ještě nevyšla, pokud tady vidím správně a pochopil jsem, protože to bylo oznámeno před pár měsíci, tak ta hra vyjde 2.9. Takže by to mělo být v září. 2. září v Japonsku by tahle hra měla být spuštěna. Tím pádem my v Evropě a zbytku světa si můžeme nasrat, nebo to stáhnout si z jiných storů, například QOO apky nebo dalších podobných, na kterých to určitě bude dostupné, ale ze začátku nevím. Takže tento rok, 2. září by to mělo být, pokud říkám nějaké kraviny a umíte japonsky, nebo řeknete, že to přeložilo, tak vidíte, že to je něco anglicky, něco to přeložilo, něco ne, tak můžete napsat. Já nevím, je tu něco 20, tež nevím, o čem to je, takže se fakt omlouvám. Podíváme se na trailer, před pár hodinama dokonce vyšel trailer, nějaké záběry ze hry, no a tady už něco k tomu je, nevím, proč tu jsou ty čísla, nevím, o čem to je, což mě trochu štve. Docela by mě to zajímalo, není tu prostě vůbec na anglický překlad, nedivím se to, když ta hra je nová, ještě ani nevyšla a je to teprve to vyjde v Japonsku, ale jsou tu oblíbené nějaké charaktery, já jsem se teď doprčit zapomněl podívat, jestli ta společnost Enchi má něco s těma danýma sériema, ale teď asi takto, že tak to nevím teďka, to možná v budoucnu, já mám v plánu to natočit tu hru, až vyjde,
není to asi hned, není to první a poslední video o téhle hře, které se zmínil, budu se snažit nezapomenout na to, i když asi nezapomenu a někdy se tomu vrátíme. Pokud víte podrobnosti nebo zjistíte, můžete napsat do popisku nebo na Discord nebo na Facebook mi to napište, udělal bych nové video s více informacemi. Vím, že tam je nějaké na Twitteru AI, má ta hra stránku, profil a tam je, že se chystá AI autogramiáda s těmi daberkama z daberky, nevím jestli se všema, ale prostě ty postavy, ty daberky nemusím zmiňovat. Z Rental Kanojo, tu jsou všechny čtyři hrdinky, tady hned v první řadě. Z Fairy Tail jsou tu Erza a Lucy, dokonce i Wendy. Pak je tu z Domestic Kanojo, jsou tu postavy. Z Nanatsu Taizai, tři hrdinky, dívčí top waifu postavy. Pak z nové série, teda teďka v létě začala vycházet Kanojo, myslím, že se to jmenuje, tady dvě. Pak z Fire Force, doufám, že to říkám správně, je to tady někde, víte mě, v programu. Myslím, že to bylo Fire Force, pokud si to správně pamatuju, tři dívčí postavy. Pak je tady ještě ze série, kterou jsem si musel napsat, ježiš, já jsem kliknul na to. Juleto Persia, nevím, jestli jste viděli, to je trochu odkaz na Romeo a Julie, je více podobné série, ale toto byla tež dobrá série a jmenuje se to japonský styl aktivuju Kishiku Gakko no Juliet. Pak tu máme další sérii, kterou jsem si tady napsal, jak se jmenuje, jsem super idiot. Ale tež tu postavu vám je možná známá podobná a pak poslední je trochu starší série, teda se jmenuje Mahou Sensei Negima. Takže to jsou zatím tyhle ty postavy, které tam budou. Nevím, nezjistil jsem si to, protože můj anglické skilly jsou zaprt. Nevím, jestli to je napsané oznámené, jestli budou přidány i další z nějakých dalších sérií postavy, nebo z té, co tu už jsou, například z Kanojo. Vím, že tam jsou ještě další dvě postavy dívčí, takže by tam mohly být přidané. Pak z Julieto ještě tam jedna postava, která si myslím, že by tam mohla být. Z Fire Force by tam mohla být, jak se jmenuje ta postava, já jsem si to tady nepřichystal. Já už vím, jaká postava ze Fire Force, princezna Hibana, to je moje asi nejoblíbenější postava, nevím jak, u vás asi ne, ale u mě určitě jo, z té série, takže ta by tu mohla být přidaná. A další a další postavy, co se týče Mahou Sensei Negima, tam je, to je haremovka, haremovka, je tam spousta dívčích charakterů, je tam celá třída, kde jsou samé dívky. Pokud jste neviděli, určitě se podívejte, je to starší série, ale dobrá, jako dobré funny momenty tam myslím byly. Tak, si to teď nepamatuju, tak tam je spoustu divčích postav. Nemůžou tam být všechny, ale nějaké ještě budeme přidat. Jo, nebo z Fairy Tail by mohli taky dát, nebo z jiných anime. Divím se, když už ta společnost dělá Gotohobu no Hanoyame, že nedala nějaké ty čtyři byly, ne? Ty sestry, jo, do té hry. Doufám, že jsem je nějakou nevynechal. Ne, pět jich je do prčí, to jsem debil. Že jich je pět. Samozřejmě, že jich je pět. Už tím názve Gotohobu no Hanoyame. Pět sester. Tak, nebo paterčata. Tak prostě, nevím. Řekli, budete přidat v budoucnu, což by bylo super, kdyby tam ještě nějaké postavy přidali. Hádám, že tam budou nějaké speciální eventy. Jestli tam bude nějaké spojení mezi těma hrdinkama, nebo prostě každá z nich bude mít na série nějaký svůj event. Nevím, třeba z Rental Kanojo budou mít speciální event, hádám, že tam budou i skiny nebo oblečení, že budou mít jiný vzhled, jak je to v Gotohobu no Hanoyame. Takže nevím, uvidíme. Já jsem na to hru zvědavý, je to prostě hra pro boys, úplně jak dělaná a pro mě, protože tu vidím svoje oblíbené favorite waifu. Jo, tady je to přeložil anglicky, že prostě má být nějaký, že ty daberky mají mít nějaký autogramiádu, takže, že budou nějaký výherci,
A kdy to probíhá, že to probíhá od 30. července, což je dneska u nás 30. července do 1. září, takže celý jeden měsíc do vydání té hry, když tam bylo 2. tak asi do 1. že vychází ta hra. Nějaké kampaně jsou na Twitteru, jak se můžeš účastnit, opatření, blablabla, díky pandemii, že, tak musí mít nějaké opatření. Takže, ale my si můžeme nasadat, protože my žijeme v Evropě, my také akce tady nemáme, jediné, že bychom se někteří z nás dělali do Japonska, pokud umíte japonsky. Tady ještě máte z těch daných sérií, tady jsou napsané ty série anglicky a japonsky, takže můžete se ještě podívat jednou. Jo, to je Yamara-kun, Duo, Nahin, Hermajo. To je, myslím, že jak on políbí tu dívku, tak oni se prohodí ty jejich duše, nebo že že v tom dívčím těle, nebo prostě vím, že tam byl ten hlavní hrdina, když někoho políbil z těch dívek, tam jich je více, těch čaroděk, těch 7 čaroděk, ta je. A když on políbil jednu z nich, tak si prohodili tělo. Chápeme se. Možná jste taky viděli. No a pak tu máme ty další. Překvapilo mě to některé ty postavy, že tu jsou, a jsem za to rád, protože nějaké hry z těchto sérií moc nejsou. Hlavně, že tady je třeba nová série Kanojo. Taky Saki. Moc tak jmenujeme, ne? Jo. To jsem se nevšiml v té sérii. Nagisamina se prostě roztomilé waifu postavy tu jsou. Pak ještě tu má něco přibít v budoucnu, coming soon, ale nevím co. Něco takže. Tak tady je ten popis, jo, ale protože je to v japonštině. Ale je to prostě, když se podíváte, jak to přeloží Google překladač, jo. Tady to máte, Kanojo Okarishimasu, takže to je z té normální rental Kanojo, myslím, ten název je to samé. A pak je tu ještě tohle, což nevím, jak to přesně přeloží, jestli to přeloží Heroine All Stars, jako hvězdné hrdinky, nebo já nevím, jak to říct, hrdinky, všechny hvězdné hrdinky, nebo já nevím jak, ale toto, jestli to je zkrátka celé toho názvu, to tak vypadá, fakt nevím. Vy tu budete chytrolíní a experti, tak můžete napsat, jo, nevíte mi to za zle. Tady máme tu společnost, kdyby někoho zajímalo, jak je to logo, byste si to chtěli vyhledat, je to Enish. Jak říkám, mají na svědomí Gotobu no Hanoyame, pak nějaké 2017 toto Gotobu no Hanoyame, jsem vyšel minulý rok. Jak říkám, natáčel jsem na to videjko, puzzle game, tady jsou i obrázky. Jo, tahle sta puzzle game vyspolujete, já jsem to zmiňoval nějakým různým hram, které byly už kdysi při několika lety na Facebooku nebo na mobilní telefony. Za mě pro fanoušky dobrá hra, proto možná ani jsou přidané do té novější hry. Možná se tam dostanou spousta eventů, letní eventy, podzimní eventy. Pak super, vím, že tam byl též na to autogramiáda, dokonce svatební vzhled, event. Byly na to figurky, všechno možné, akorát, že my máme tady v Evropě smůlu. Na Google Play, když to zadáte, nebo na té stránce, jak tam bylo App Store, když jste na to klikli na Google Play, hodí vás to na Google Play a tak. Samozřejmě pro náš český region, nebo i pro evropský a celkově americký a tak dále, další prostě zbytku světa, kromě Japonska, nevím, jestli to bude dostupné, to budou mi dají hned třeba někde v jiných státech v Azii, ale asi pochybuju, nevím, nevyznal jsem to, tak prostě je to nedostupný, nejde to dát ani do seznamu přání, co jsem si všiml. A je tu ten popisek, nějaké alebo aktualizováno, že ta asi informace a tak dále, ale my máme smůlu tady. Samozřejmě mikrotransakce určitě, o 3 let, OK. Jo, máte tady na Twitter, se můžete podívat, a nebo na oficiální stránky, kde jsme byli. A je to Kano Kari Puzzle. Takže to bude určitě něco jak Gotobu no Hanoyame Puzzle Game. A nevím, že to bude co úplně podobného, nebo dokonce to stejné, akorát, že tam budou jináčí postavy. Proto je asi důvod, že tam ty paterčata nejsou. Tady máme nějaké obrázky, to jsou už z toho traileru. Vypadá to úplně podobně. Ty ikonky, kdybych si to měl jako porovnat s tím, a i ty texty budou ve 3D. Vím, že někteří hráči, většina z vás nemá ráda ty chibi verze, když je třeba hra Azur Lane na hlavní obrazovce, a když ty postavy v buildu získáte, mají pěkný splash art.
artwork, ale když hrát ten, tu hru, ten gameplay přímo, tak už mají chipy podobu a to každý nemusí, takže tady se nemusíte bát. Takhle to bude, možná někdo řekne, že to vypadá hnusně, nemyslím si to, je to hra na mobilní telefony a já si myslím, že to v Japonsku bude mít velkou popularitu a zbytku světa si to taky najde místo. Opět AP, takže nějaká stamina, je to jasný, pak nějaké, jak Gotobu no Hanoyame, to bude nějaká hlavní ta měna a pak tu je ta klasická, za které budou samanci. To je úplně stejné a tady bude prémiová za real peníze, takže mikrotransakce. Protože v Gotobu no Hanoyame, paně vám tu dám obrazek na porovnání, tam je takový to samé tady ty coiny. Úplně stejné, stříbrná, zlatá, stamina a cash. Takže to vypadá, je to úplně to samé asi, nebo podobné. Opět, tady budete vybrat eventy, příběh, každá postava bude mít svůj vlastní. Tady je Mizora Chizuru. Bude normal, hard, very hard. Pak tu jsou ty postavy, které můžete mít v týmu, to je asi jasně, změnit si outfit. Tady už je z toho příběhu a tu už není nic, takže se podíváme se na videjko, na ukázku a to bude všecko pro tohle z toho video, takže jdem na to. Takže jdu vám to pustit, popisku vydat, budete mít stejný odkaz, můžete se na to podívat sami, takže minuta 25, hubky dubky, jdem na to. Enish, Link with Fun. Tak. Jo, máte tu prostě ukázku, to co jsme viděli ty obrázky, tak to je starý té traileru. Jo, je to Hero of the All Stars, takže něco to přeložil správně. Ta hra byla v vývoji, jak to poprvé oznámili, teďka už prostě vyšel první trailer. Dokonce i na výšku teda, že to můžete vyfotit. Prostě takový simulátor randění, je tu 20, takže asi jestli 20 těch postav, těch hrdinek tam je, určitě teď jsem si to uvědomil. Jo, máte to Ace Fairy Tail, Erza tu je. Domestic Kanojo, Nanatsu tady za postavy a tak dále, tak dále. Každý si tu vybere svou waifu. Tady ty nové postavy z Kanojo, Fire Force. Julieto. Jako překvapilo mě ta. Myslím hodně i takých fanoušků, nejenom v Japonsku, ve světě hledal nějakou hru, kde budou prostě, možná vždy tak hra byla, nebudou oblíbené jejich hrdinky, nebo nějaký simulátor randění, nebo já nevím co. To není přímo simulátor randění, si myslím. Takže, tak, to bylo všecko, je to také jenom infovideo, že pokud jste o té hře, tuhle tu hru nějak nepostřehli, jestli to nějak nevšimli, což tomu asi nevěřím, já jsem na to přišel až náhodou, jsem díky Twitteru, tak si můžete teďka na to zaměřit, napsat si do kalendáře 2. září, nebo na nějakých těch App Storech, na nějakých těch Storech, kde stahujete japonské verze anime her, tak můžete si to dát na seznamu přání, jestli to už jde a čekat, až to vyjde, svůj názor můžete napsat, pokud víte nějaké podrobnější a větší informace, můžete také napsat. No a to je ode mě vše z tohoto videa na tuhle tu novou připravovanou waifu puzzle game hru. Já doufám, že jste ocenili nějaké informace, že vás to potěšilo, jestli tu je nějaká z těchto 20 postav vaše oblíbená a waifu a rozhodně si to zkusit zahrát, můžete napsat. A to je ode mě vše, já se s pomalou učím a čau.